Jeden z nožů, který si tady musíme předvíst i s obalem, protože to za to opravdu stojí. Krásná plechová krabička, tím to nekončí. Je tady ještě nádherný nylonový pouzdro s leštícím kapesníčkem, s kožešinkou. Tady ještě to bude nějaký certifikát. Ano, specifikace. Keramický ložiska, damašková čepel, G10ková rukojeť, tvrdost VG10 v jádru toho damašku je 58 až 60 HRC. To jsou takový detaily. A jinak to je model klasik v damašku. To je jeden z mála čínských nožů v tomhletom krásným damašku, který zřejmě bude sendvičem podle vejšky toho ostří. Předpokládám, že to bude technologie dva pláty damašku a mezi tím jádro z VG10, tak jak to dělá třeba M-Kusta nebo Almar u svých, nebo Kanetsune u svých kuchyňáků. To už je vyspělá technologie. Ten už jsme tady ještě neměli ani v tom základním provedení. A mě strašně zaujal právě v tom damašku. Dělá se ve třech barvách nebo ve čtyřech. A je moc pěkný. Je to takový polostileto. To je lehký náznak toho styleta. Štíhlej nůž. A naopak zakončení rukojeti je řekl bych až pistolový. V tom zase vidím Colt 1911 trošku. Takže kombinace styleta a Coltu 1911, co všechno je možný, pokud máte fantazii teda. A ten damašek je nádherný. Ono v popisu se psalo Damasteel, což by byla úplně jiná ocel. To jsou prefabrikáty damašku. Nevím teďka přesně složení. Myslím, že se to dělá ve Švédsku. Ale ve skutečnosti je to laminovaná VG10. Předpokládám, že laminovaná. Když vidíte ten vysoký hamon, nebo hamon. Velmi pěkně nepravidelný. Nezmiňují se tam ani o počtu vrstev. Pak ještě pořádně prohlídnu ten hřbet, jestli tam je skutečně ten laminát vidět. Na některých nožích tohoto typu to vidět je, na některých ne. Třeba na některých Sanmai nožích.